Ahoj lidi, zdravím vás Trify a tohle to je další vlog, číslo si nepamatuju. Tentokrát to bude o tom, že možná jenom fakt možná budu točit se Zukým, to asi neznáte, má svůj kanál, zkusím ho dát tam dolů po popisku bude možná, pokud ho tam nezapomenu dát. A teď vám teda řeknu, že možná s ním budu točit. Budeme spolu točit Minecraft. Právě jsem u počítače. Tady mám počítač svůj. Tak, tady mám klávesnici. Vám ukážu hry. Samozřejmě Minecraft, Transformers, Lara Croft a nic, to mě moc nebaví. Transformers 2. S tím tady mám Gothic 2, Borderlands, Gothic 3, Lara Croft, FIFA 8, potom jakýsi X-Men Origins Wolverine, potom jednu další takovou blbost, Just Cause, Marvel Heroes, Vovko, Harry Potter, Mafii 2, potom Fallout, Crysis, Harryho Pottera, Recon, Ghost Recon, potom Lego Indiana Jones, Bioshock 2, Zaklínač a Zoticon, Arcanium, Gothic 4, Grid, což jsou auta závodní. Potom tady mám Crysis, Farming Simulator, Silent Hunter, Wildlife Park, Medal of Honor, to multiplayer a obyčejný. Potom tady mám Bratr, tady má Pat a Mat, Far Cry, tady mám Six Vegas 2, Wolfenstein, a potom tady tyhle už blbosti. A teď mám Medal of Honor Warfighter, což vyšlo přednedávnem. No tak tohle jsou moje hry. A teď vám můžu ukázat můj YouTube kanál. Takže najdete na YouTube, najdete si, tady vám ukážu můj kanál. Jo, tady máte začáteční vlog, můžete napsat a vyjde vám to jeho videa, točí fingerboarding a takový. Takže tohle je můj kanál, moc se mi nepověd, chtěl jsem ho trošku jinak, ale mně se zdá, jako, že je docela slušný. Mám 8 odběratelů, ne, kecám, dělám si srandu, odebírám 8 lidí. Dále, co vám můžu ukázat, videa, tam nic, dále, ne, to jsem nechtěl. Internet, vám ukážu můj Facebook. Facebook, na který můžete psát, samozřejmě je to Facebook mě a Hemiho. Je to Facebook, napíšete Hemi Trify, já to tam napíšu, Hemi Trfi, heslo je, to vám neřeknu. Doufám, že půjde. Yep. Tady máme náš Facebook. Je to, no, tam nám můžete psát, kdo je na chatu. Jenom já, vidíte. To je tak, náš profil, obrázek. Můžete říct, co si o něm myslíte. Dále, to je ten náš Facebook, teda. Dále tu máme internet, vypnu, dáme si hry, můžeme si ukázat Minecraft, Maják.
single player. Samozřejmě i hraju multiplayer. Mám to na serveru Minecraft Dark Side. Teď je tam plno, takže se tam nemůžu připojit, což mě vážně štve. Hraje tam hodně lidí, texture packy mám Default, Auracraft, DokuCraft, Fightful 535 pack zip, Supermapa, to je od Krafákový mapy a TX. To by bylo tak všechno z těch texture packů. Mám tady, ukážu vám můj svět. Takovej. Tak bez cheatů všechno. Tady mám baráček. To asi půjde špatně vidět, ale hodně jsem enchantoval, takže tak. Mám rád glowstone, takže můžete vidět všude glowstone, kobyl. Vám ukážu, co mám na krumpáčích. Čekejte. Takže Efficiency 4, Unbreaking 3, Fortune 2 na lopatě, na meči mám Sharpness a Knockback. Sekera se mi vážně povedla, potom tu mám Flame a takový, takže to by byl můj svět a to je asi z tohohle vlogu všechno a loučí se s vámi Trify a u dalších videí.